Mě otázka nemůže být jiná, než jaké jsou teďka momentální pocity převládají. Neskutečná paráda a všichni, celý Brno, jsme šťastní a je to paráda. Je pro vás o to důležitější, jestli vám to podařilo ukončit doma v tom čtvrtém zápase a nemuseli jste v sobotu ještě do Liberce? Samozřejmě je to nádhera. Všichni jsme si to přáli, to ukončit doma je to nejkrásnější, co hokejista může zažít, vyhrát před domácím publikem, ještě tak skvělým, jaký je tady Brno a je to nádhera. Člověk nemůže najít ani slova. Pro tebe asi zatím vrchol dosavadní kariéry, souhlasíš? Samozřejmě, bez pochyb. Přišel jsem do Brna, měli jsme finále s stříbrnou medaili, další rok jsme se nedostali do finále, měli jsme bronz. Letos ta sezona, byl jsem na hostování v Plzni. Celou dobu jsem se modlil, jenom abych se ještě do Brna mohl vrátit a naštěstí jsem se vrátil a podařilo se to, je to nádhera. Jaké teďka budou oslavy, nebo jak dlouhé, spíš kolik dnů můžou trvat? V životě jsem nic nevyhrál, nedovedu si teď říct. Já doufám, že všichni v Brně budou slavit v Šalinách, ve Štatlu. Všichni doufám, že budou a že to bude velký.